jsme se tady setkali v České mincovně u příležitosti vlastně první emise s tématikou Royal Air Force vlastně před rokem na podzim, tak se někdo z novinářů zeptal pana generála, jestli by se ještě chtěl proletět, protože on tady byl hostem a on reagoval velmi spontánně, že ano. No a na základě toho jsme si potom řekli, jdeme do toho, zkusíme to zajistit. No a díky partě dobrých kamarádů a lidí, kteří se vlastně u tohohle projektu setkali, jak se všechno zdařilo. Jsou prostě určité věci, které musíte splnit. Jestliže vám to řekne jeden z největších hrdinů druhé světové války, že jeho snem je proletět se ještě jednou ve Spitfireu, tak se to musí stát realitou. Tak teďka jsme letěli do té Anglie, do toho Biggin Hillu, jo? Tak oni mi posadili do kabiny. Tak mě dali ty sluchátka, no to tak stahovalo ty uši, a říkám, to nejde se řídit, nejde. Pak jsem tam přišel, říkám, hoši, vy tady nic neděláte, za vás letí autopilot, mačkáte tady knoflíky, ty můžu mačkat já taky, ale nevím který. Smáli se. Musíme začít tím, že největší radost všichni, i Emil Boček, pan generál a všichni měli z toho, že byla ta slavnostní mše v té kapli Royal Air Force. Tam to tak nějak začalo, celý ten pocit, celá ta radost z toho, že jsme tady. Důležitost toho okamžiku vyjadřuje i to, že aktuální v podstatě velitel Royal Air Force si udělal prostor pro to, aby se s náma setkal, aby s náma mohl vlastně strávit, a tím nám vyjádřil panu generálovi i našim letcům vlastně ten vděk, který vlastně Británie k našim letcům chová. Já už anglicky toho moc neumím, já se sice domluvím na ty základní věci, ale jinak, když jsme jako hovořili, tak mě pomohl Libor, generál Štefánik, jo? Protože on mluví anglicky dobře, tak mě v tom říkám, Libore, musíš mě pomoct. Pak za takovou dlouhou dobu
co já jsem pryč z té Anglie a nemluvím celý rok, já mluvím příležitostně, takže člověk ty slovíčka zapomene. To víte, že to je jako taková veliká slavnost, když takového člověka, který vede celé anglické letectvo, potkáte. Já vím, když nás to 39. zabrali, tak já jsem byl u nádraží a šel jsem do práce. A teďka začalo pomale sněžit a začali jezdit ty obrněnci, jo. Tak jsme tam po ní koukali a teď tam stálo takových 30 motocyklů a mrzlo. A teďka oni nastoupili a říkám, no tak to jsou zdraví, jak jim to chytne, jo. Oni to nacupovali a jestli dvě mašiny nechytly na první šlápnutí, jinak to všechno jelo. A v Československu se jezdilo po levé straně. A pořád se připravovalo, že se bude jezdit po pravé straně. Jaký to bude problém těch havárek, co bude, jo? Jeden den přijeli Němci a řekli, a zítra se jezdí vpravo. A jezdilo se vpravo bez havárek. Jak to udělali teda ti Němci, to nevím, ale jezdilo se bez havárek. Takovou organizaci, jako měli oni, to nemá nikdo na světě. Ani Američani, ani Angličani. Bohužel, když to řekneme poctivě, tak ono to bylo vyrovnané. To je hlava dolů, to je hlava pravá. Já jsem nevěděl, jak to je, jak ty dvoumístné Spitfirey jsou, a myslel jsem si, že teda budu sedět vpředu. Protože když jsme lítali v té pilotní škole, tak vždycky žák seděl vpředu, a instruktor seděl vzadu. Ale ono je to jedno. Možná z toho vpředu je lepší výhled. Já jsem měl kamaráda, který odcházel do pilotního výcviku. A tak jsme se šli loučit. Kam? No tak do restaurace. A byli jsme v restauraci a tam byly dva obslužné pulty. A u toho druhého já jsem šel objednat pití a u toho obslužného druhého pultu byl Angličan, flight sergeant, a já jsem jenom zaslechl bloody checks. No tak jsem prostě odnesl to pití na náš stůl, obešel jsem to, chytl jsem ho za ty klopy a říkám, co jsi říkal?
tak jsem mohl jít z jedné strany, z druhé strany, šel jsem si sednout. A říkal jsem, to je vyřízený. No on zavolal MPky, že no, tak mě MPci sebrali, odvezli mě na letiště, ráno byl polní soud a dali mě 168 hodin detention. Jestli vím, co to je, říkám, že jsem trestaný nikdy nebyl, tak nevím. No tak jsem tam týden prostě posluhoval a za ten týden jsem přišel na letiště do hangáru a řekl jsem velitelovi, že já už do hangáru chodit nebudu, buď to ať mě pošli do pilotky, nebo ať mě pošli do Glasgow a do kriminálu, že já to do konce války vydržím. Takže Honza Prokop, to byl velitel hangáru, nakonec mě odeslal do toho pilotního výcviku. My jsme začali v Schellingfordu lítat na těch Tigermotech. Tam jsme odlítali asi 12 hodin a zřejmě instruktoři rozhodli, kdo půjde ke stíhačům a kdo půjde k bombardérům. A mě tedy určili ke stíhačům. Jednou, jak jste sedl do mašiny a odstartoval jste, tak jste nevěděl, jestli se vrátíte nebo ne. Ještě to bylo v OTU ve škole. Tam jsem měl havárku s pětkou, se Spitfirem, po startu mě vysadil motor, tak to jsem se po druhý narodil tehdy, až tady nouzově přistávat v té Anglii, to není nic jednoduchého, protože ty pole to jsou opolkobeny hrázema, teď tam rostou stromy, keře, jo, takže ono je to tady takový nějaký na to přistávání špatný, tak to jsem přežil. No pak ještě jsem přežil, když jsem se vracel z toho Německa, kde mně začalo svítit světlo, že to nedostává benzín, pak to teda jako úplně zhasl ten motor, takže já už jsem byl nad kanálem, takže jsem chtěl skákat, ale ono v listopadu se vám do toho kanálu nechce moc, jo. A jak jsem přiletěl do těch 1000 feetů, říkám, ještě chvilku a vyskočím. Protože už jsem byl odvázaný, jenom jsem měl padák a s tou dinghy, ne. A těch 1000 feetek to byla sekunda, řeknu, z tisíci na vteřiny a najednou to chytlo. Teď to jelo v pomalých obrátkách, takže já jsem to akorát udržoval v horizontu. A já jsem si přiletěl až na naše letiště. A byl tam vedoucí mechanik, flight sergeant Kirchner. A ten prostě, tam byl nějaký filtr benzínový, on to propichl a to bylo plný bahna. Tak to vyměnili a pak teda téčko lítalo perfektně. Když jsem se vrátil do Československa, tak jsem žádal o... Odcházel jsem do civilu a oni mě jako pilota nechtěli pustit a byl tam Tomáš Kruml, to byl pilot z první republiky, s kterým já jsem se znal, tak jsem šel za ním a říkám Tomášu, zařiď, já potřebuji do toho civilu. Tak 1. března 1946 jsem odešel do civilu, zehnal jsem si živnostenský list a otevřel jsem si opravnu motocyklu u ulic dál. Přijeli jeden estebák, že potřebují spravit 5 motocyklů. No dovezte a spravíme, ne? No tak jsme spravovali pro estebáky taky motocykly. A ti tam byli dost často, a takže já jsem byl pořád pod kontrolou. A já jsem potřeboval napsat účet a byl tam ten estebák a on prostě se bavil s těma klukama. Tak já jsem vyjezdil z té díly na ten dvůr a teďka na něho řvu, halo, pane STB, na koho to napíšem? On doletěl, kurně, neříkej mě STB, já jsem Mirek. Takže to mě možná taky zachránilo. Jak
přišlo znárodnění, tak chtěli, abych se zapojil, tak já jsem je dvakrát vyhodil a po třetí, oni nás začali zavírat, říkám, než bych se nechal zavřít, tak jsme šli do mototechny. V mototechně jsem pracoval do 57. roku a zase kamarád stahoval do Československé akademie věd, do ústavu přístrojové techniky, dělat soustružníka. Já říkám, prosím tě, teď já jsem se učil půl druhého roku a já jsem teda soustruh v dílně měl, ne? A on říká, já vím, co ty umíš. No tak jsem nastoupil v té akademii věd, tam jsem byl 25 let. Můj syn dělal v první brněnské, tak zase mě řekl, půjdeš dělat na Hlínky, to bylo generální ředitelství první brněnské. A tam chodili jenom cizinci. Půjdeš tam dělat vratočuša. No tak já jsem tam dělal vratnýho a se všema jsem se domluvil anglicky, že? A po dvou letech prezident Klaus udělal pro pracující důchodci 100% daně. Tak já jsem šel za ředitelem, že teda odcházím. No tak jsme se domluvili, tak po těch dvou letech jsem odešel a od té doby jsou v důchodě. Já nedělám nic prakticky. Pomocí těchto příběhů by se dnešní lidi, ať už mladí nebo vlastně všechny věkové generace, mohli zase nějak tak vnitřně vrátit k tomu, že už jsme jednou bojovali a hodně, tak není důvod se k podobným věcem přibližovat. Ale tahle akce je skutečně výjimečná tím, a proto tam byla i velká řada britských médií, vlastně bylo tam 6 britských televizí, včetně BBC, že je to spojené vlastně s návštěvou veterána. A těch žijících účastníků těch bojů na Anglii skutečně už je velmi málo a pan generál ve svých 93 letech ve skvělé kondici je skutečně i pro zdejší britskou společnost je prostě úžasnou personou. Už jsme od rána viděli, že počasí se daří, bylo to úžasné, jako kdyby to přišel zázrak z nebe. Jenom jsem se bál, aby náhodou Emilek nepřevzal jaksi řízení a nechtěl letět nad Francií. Oni se mě vždycky ptají, jak to bylo s děvčatama v Anglii. Já říkám, děvčat bylo v Anglii nadbytek. Samozřejmě, že když jsme chodili třeba do toho Londýna, tam jsme chodili do Palais de Dance, ne? A když tam chodil člověk jako vojáček v modré uniformě a potom se vrátil jako pilot, jo, no to bylo úplně něco jiného. Ty ženský po pilotech, to jsme museli odhájet. Pětka měla třeba jeden chladič. A když se dlouho roloval na start, to se přehřívalo. Jo? A kdežto už u té devítky měli dva chladiče, že? To se nepřehřívalo, to bylo perfektní. Mělo to dva kompresory, že? Já jsem zde byl nejvýš v 630 tisících fítech. To jsme doprovázeli, měli doprovázet bombardéry, které jsme nenašli, a to byly tři vrstvy mraku. Tam už se ani všechny mašiny nedostaly. A nejdelší let, co mám s tou pomocnou nádrží, 3 hodiny 5 minut. A to už mě nechtěli věřit, že to tak dlouho Spitfire nevydržel. Říkám, už ji vydržel. Tak my jsme měli jeden styčný bod, strašně důležitý bod, a to byla vzpomínka na naše veterány. A když máte styčný bod, tak se sejdou lidé, kteří tomu bodu rozumí a udělají všechno pro to, aby to dopadlo, aby se to povedlo. A já jsem přesvědčen o tom, že není potřeba, aby tady byli jenom sami vojáci, aby jsme si rozuměli, aby tady byli sami civilové nebo biznismeni nebo kdokoliv jiný. A já jsem přesvědčen o tom, že my se můžeme domluvit, jsme schopni se domluvit a jsem přesvědčen o tom, že Češi se umí domluvit a tady jsme to ukázali. To bylo ve Kbelích a my, když jsme šli do civilu, tak prostě naši velitelé nám říkali, kdykoliv si budeme chtět zalítat, takže můžeme přijít na letiště a že nám prostě dají mašinu a můžeme si zalítat. A já už jsem byl u náhradního tělesa v Karlíně a přijel jsem do Kbel na letiště
a říkám Frantovi Bernardovi, mu to byl velitel B flightu, že bych si chtěl zalítat, ne? A Franta říká, tebe nemůžu pustit na vrch. Ty bys tady udělal nějaký průser. Já říkám, prosím tě, co bych tady udělal? Ne, no tak ven si tam tu mašinu a tak to jsem lítal, myslím, 35 minut. Tak to byl můj poslední let na Spitfireu. Remember when I was flying during the war and now? Já mám kamaráda Laďa Medek a on má tady na hlavním letišti ve Slatině letadlo. Jo? A jednou, dvakrát, třikrát za rok, když něco je prostě, tak Laďa vždycky pro mě přijede, odveze mě. A to ještě, když žila manželka, tak to nesměla vědět, že já jdu lítat. Jo? Přijel Laďa a že Šonka závodí v Letňanech, takže pojedeme do Letňan, že bychom ho měli podpořit. No ona si myslela, že pojedeme autem. My jsme přijeli na letiště, on odstartoval leť do Letňan. No, tak já jsem letěl do Letňan. No. Kdybych měl strach, tak do toho nikdy nevlezu. Dobrý. To lítání je pořád stejný. Jestli letíte s tím dopravním letadlem, nebo jestli letíte s tou stíhačkou, to je prakticky jedno. Jo? My jsme byli pozvaní třema pilotama do Prahy na Ruzyň. A oni tam mají toho Boeinga 300, mají tam ten simulátor na to. Jo? Tak s tím jsme taky lítali. A tam se to teda řídí, oni mají na boku, to je taková malá páčka, říkajte mu side stick. Jo? A tím řídíte celý letadlo. A to je teda něco perfektního. Já myslím, že bych s tím aj odstartoval. Já chodím spát tak kolem té 10. hodiny, vstávám tak o 6:30, o 7:00. Udělám si snídaní, že no pak třeba jdu nakoupit, když něco potřebuju. Já od nikoho nic nechci, protože pokud si to mohu udělat sám, tak dělám všechno sám. Vařím všechno, peču. Nemám žádný problém. Řekl, že to je skutečně jeden z nejsilnějších, jakoby řekl i dokonce nejpozitivnější téma, protože já jsem mohl sledovat vlastně po tom, co se ten let realizoval, tak jsem mohl sledovat i reakce vlastně veřejnosti, řekněme na to, na tu medializaci toho letu a bylo neskutečně krásný vidět, že i na internetových diskuzích, které obvykle jsou místem pro různé exhibice, tak se lidi vzácně sjednotili a v podstatě beze sporu vyjadřovali obdiv a úctu. A co bych chtěl taky říct, že já jsem hrozně rád, že i v Česku se nachází jakoby ta národní hrdost, protože my celou tu dobu, co jsme byli v Británii s panem generálem a v Londýně, tak jsme vnímali, jak bych to řekl, neskutečnou hrdost a vděk Británie i po těch letech. Ono se to zrovna trefuje do tématu a do doby, kdy se hovoří o Brexitu. A viděl jsem prostě, že ty lidi to berou jako aktuální téma a když jsme zejména těm autoritám, se kterými jsme jednali, tak jsme jim řekli, koho vlastně vezeme, kdo by se měl proletět v tom Spitfireu, tak okamžitě ty reakce byly velmi pozitivní a byly velmi vstřícné. Myslím, že můžeme my být na něho hrdina, pana generála Bočka, protože v jeho věku je o 20 rok starší než já, ale možná, že duchem je mladší než jsem já, protože si zachoval tu sílu pozitivního myšlení, protože ta víra a naděje spojená i s láskou k druhým, k domovu, k zemi, no ta mu dala křídla, ale nejenom tedy křídla Spitfireu, ale dala mu křídla duchovní, která se promítají konec konců do té tělesné konstrukce člověka. Ne. Tak. Dobrý.